Dáte mě do pořádku? Jean, ty nejsi polámaná. Mysl je křehká věc. Jedno neopatrné napojení a vychýlí se špatným směrem. Charlesy, co jsi to udělal? Musel jsem ji stabilizovat. Ochránil jsem ji. Před pravdou? Proto existuje jiné slovo. Přišla jsem hledat odpovědi. Připadáš si, že sem nepatříš. Tak to není. Nedokážou v nejmenším pochopit, čím jsi. Ona se mění. A v co? Ty jsi sem nepřišla pro odpovědi. Přišla jsi sem pro svolení. Čím? Cinemart uvede. Polodilý vztek. Bolest. A všechno z ní vychází najednou. Jean se neovládá, ale je to kamarádka. Je to tvoje vina, Charlesy. Svět stojí před zkázou. Mrzí mě, že jsem to nezastavil dřív. Vždycky se omlouváš, Charlesy, a vždycky míváš proslov. A všem je to jedno. Ještě je naděje. Nedělej to. Bojí se mě právem. Už jsem poznal zlo. A teď se na něj dívám. X-Men Dark Phoenix. Již brzy.